Asi si dám trochu mléka. O ne, je úplně zkažený. No dobrá, položím ho zpátky na místo. Uvidíme, kdo se nachytá. Mám takovou chuť na čerstvé mléko. O, tady je, moje oblíbené. Oj, je kyselé. Jako je tvůj výraz, Moni. Teď se staneš jezd do interneta. Koukej. Mary, okamžitě to smaž. Dej mi ten telefon. Co se to tu děje? Ty, pojďte za mnou, já vím, co vás usmíří. Challenge záhadného pití. Jogurt. Obyčejná voda. I když ne, neobyčejná. Voda se solí. A mrkový džus. No co holky, jste ready pocítit opravdu gamu příchutí? Hodně štěstí. Zajímá mě, co mám. O, to je něco dobrého. Asi jogurt. Mňam, mňam. Ty jsi šťastlivec, Emo. Teď já. Co pak to je? A, to je mrkový džus. Doufám, že mám něco dobrého. Jak solené. Po tomhle se chce pít ještě víc. Rozcvička prošla úspěšně? Je čas na seriózní hru. Co říkáte na nápoj ze semínek bazalky? Něžnému kakao s marshmallow? A vychlazené koly. Se sojovou omáčkou? Zkusíme. Já se tak bojím. Mary, vidím, že to chceš zkusit. Pojď na to. Jestli se bojíš, tak řekni. O bože, co to je? Něco sladkého a solaného zároveň. Nějak to nemůžu spolknout. Emo, nesměj se, teď ty. Ups, no dobrá. Jsem ready. Jak dobré. To je kakao. Super. Doufám, že mě nepodsypali zase tunu soli. O, jak svěží. Super. Nemusíte závidět, holky. Každá má svoje. Čas letních osvěžujících koktejlů. Jahodové smoothie. Ananasový džus. Nebo voda z chili. Tentokrát bude někomu pořádné vedro. Víc se jim nepovede mě udivit. I když tam, že může být úplně cokoliv. No ne. Nebuď takový srap. Hele, já to ochutnám. Dobrý. O, díky. A co je to? Já celá hořím. Moniko, ty jsi mě podvedla. Měla si toho zkusit sama. No a já mám fakt něco skvělého. Ananasový džus. Možná i já budu mít štěstí. Je to smoothie. Nice. Emo, zapij to mým džusem. Ne, já už tam nevěřím. No jak chceš, alespoň toho bude víc pro nás. Vidím, holky, že máte rády nápoje z přírodních ingrediencí. Tak to se vám nejspíš zalíbí tento koktejl z brokolice, chřestu, celeru a vody. Říká se, že zelené produkty jsou náramně zdravé. Pro sladkoješku mléko s čokoládovou tyčinkou. Zamícháme. A hned naléváme do skleničky.
A třešnička na dortě? Ryba s rybím tukem. To je něco, co děti vůbec nemají rádi. Hotovo. Zkoušíme. Držte mi palce. Celkem nic špatného. Cítím, že je to moc zdravé. Já mám určitě něco hnusného. O, výborné. Vypadá to na čokoládové mléko. Můj žaludek to prostě nemůže vynachválit. Tak, jsem v kole. Ještě chvíli a... A jsem ready. Co to je? Okamžitě musím ten humus vyplivnout. Promiňte. Zdravé nápoje nechutnají všem. Zajímá mě, jak se vám zalíbí něco sytého. Třeba rajčatový džus s fazolemi? Vypadá to spíš jako polévka. A jestli ho ještě smícháte s melounem, efekt bude absolutně neočekávaný. Pro ostatní kokosové mléko a vařící čaj. Cítím, že mám něco svěžího. Cítím meloun a fazole zároveň. Fuj, jak to je hnusné. Co ty víš o hnusných chutích, prosím tě? Já mám horkou vodu. Honem, dejte mi něco studeného. Já jsem říkala, že nemá cenu to pít. Když jste měli smůlu, já budu mít určitě něco skvělého. Kokos, miluju. Jako bych se teleportovala někam na rajský ostrov. Mléko, to je klasika. A co jestli do něho přidat Nutellu a M&M's? Jsem si jistá, že to bude neuvěřitelně výborné a hodně čokoládové. Milovníci sladkého to ocení. Akorát nám chybí nějaké barvy. Napravíme to u druhého nápoje. Voda a modré barvy na pečení. Jepak se vám to líbí. A poslední... Něco soleného. Solný nálev s nakládanými okurkami. To si pochutnáš. Jako nejodvážnější jsem připravená začít. Nejspíš je to obyčejná voda. Mary, ty vypadáš, jako kdyby se vypila plechovku s barvou. O, má modrý jazyk. Vtipný. To se musí zvětšnit. Úsměv. Teď ty, Emo. Jsem ready. Oh, wow. Mléko a hora čokošky. Prostě sen. No jo, to měl někdo štígro. A já nejspíš ne. Jak solené. Dejte mi to něčím zapít. O, fakt skvělý a čokoládový. Zmrzka. Milkshake. To je idylka. Trochu jí zmírníme citronovou šťávou. Cítím nádhernou vůni citrusu. Jak kyselé, to je jako tuna citrónu. Chudinko. Doufám, že já budu mít větší štěstí. Co mi to tam podsunu na tentokrát? Tyjo, to je zmrzka. Nemůžu přestat. Tak, jsem skoro hotová. Jdeme do toho. Milkshake. To je ještě lepší. No to bych se hádala. Co vzniká, pokud chce barman opravdu překvapit své hosty?
úplně neobyčejné drinky. Třeba z Fanty a bramburek. Přiznejte se, že jste tohle nikdy neochutnali. Vývar je se srovnáním s tím trochu prozaický. Tak jako je pomerančový džus. No jak se říká, každý má svoje. Holky, vy se cukáte. Já už začínám. Zdá se, že jsem se do toho vrhla zbytečně. To je humus. Sladké, solené a ostré zároveň. Jo, nevypadáš moc pěkně. Bože, pomoz mi. Vývar. Chuť dětství. Vzpomněla jsem se, jak mě máma krmila, když jsem byla nemocná, abych se rychleji uzdravila. Jo, to je nostalgie. Dost, stačí vzpomínat minulost. Musí si užívat současné momenty. Mimochodem, mně se tato současnost dost líbí. Pomerančový džus dodává sil. Doufám, že následující nápoj vám dodá ještě více sil. Voda a česnek. To by postavilo na nohy kohokoliv. A nebo ne, spíš svalilo z noh. Voda s červeným kaviárem. Taky dost originální kombinace. To ocení jen gurmáni. No a jablečný džus se hodí pro ty, co jsou za klasiku. Jestli vám to nevadí, já začnu. Uj! Česneková voda. Já myslela, že to nemají rádi jen upíři. I když ten smrad je nic moc. Jo, to je příšerný zápach. Radši si vychutnám to svoje. Přiznám, kaviár a voda, to není mým nejoblíbenějším. A co mám teda já? Kaviár a česek dohromady. Jablečný džus, tomu říkám štěstí. Dám si ještě. Nezáviďte, holky. Vymyslet originální koktejl může jenom zrozený proto barman. Nezapíráme, že Andy má talent v krvi. Teď nám nachystá něco bombastického. Tohle bude nejvtipnější. Přidáme do koly tabasco? Nebudeme s ním šetřit? Pro zdůraznění ostré chuti použijeme chili. Zase nebudeme škudlit, dáme tam všechno. Chybí ještě něco solaného. Sojová omáčka se skvěle hodí. No a bez ozdobení se neobejdeme. Co říkáte na pěnu na holení? Podobá se šlehačce. Vypadá to chutně. Kdybych nevěděl, co v tom je, určitě bych si ho dal. Holky, nechcete zkusit můj nový koktejl? To rozhodně ne. My už jsme si toho užili až. Ale ty ne, tu máš. Teď je to vyrovnané. Jak se ti líbí challenge záhadných koktejlů? Pálí mě celý obličej. Okamžitě si musím dát sprchu. Ach, ty holky teda umí být lstivé. Nechceš, aby tohle kolo skončilo? Tak se podívej na záběry, které se nepovedly. Taky jsou hodně vtipný. A mimochodem, dej nám like, pokud si ho podle tebe zasloužíme a sleduj náš kanál. Na viděnou v další challenge, kamarádi.